vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice módy, krásy a hlavně kombinací. Je nám jasné, že léto už pomalečku odchází a ty teploty prostě neúprosně snižují a snižují a snižují svůj stupeň a je potřeba přetočit šatníky. Určitě jste si teďka nedávno třeba řekli, že jste otevřeli jako skříň, teď tam bylo těch 9 stupňů ráno a co na sebe. Tak pokud shlédnete tento pořad až do konce, tak se dozvíte spoustu informací, jak kombinovat, jak se naučit snadno a rychle rozumět módě. Ukážeme vám prostě hrnec zevnitř, to znamená zvedneme pokličku a vy nahlédnete do tajů kombinací. Aktuálně na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky a ještě mnohem víc, než je teďka aktuálně za mnou, značky Esqualo a samozřejmě nejen to, klidně si projděte naše díly předtím, podívejte se, co nabízíme na e-shopu, určitě vybíráme s láskou, s citem k tomu, abyste měli co nejlepší materiály, aby se vám v tom dobře chodilo a aby se to dobře kombinovalo. To je náš cíl, to je náš základ, no a samozřejmostí jsou skvělé padnoucí střihy. Ale teď aktuálně, pojďme už na to malé tajemství. Dobré kombinace se můžete naučit. Lépe řečeno, pochopit. A je to náročné? Není to vůbec náročné. Ukážeme si, jak na to. Vytvořte si základ. To je rada číslo 1. Vytvořte si základ šatníků nebo základ těch konceptů, které chcete nosit. Pro mě to teď aktuálně v těchto střízích byly kuženkové kalhoty značky Esqualo, které jsou pratelné, jsou úžasné, jsou skvělé, jsou prostě dobře kombinovatelné a jak jste viděli, dá se s tím hrát. Takže pravidlo číslo 1. Určeme si základ, který bude tvořit, dejme tomu, podzimní pilíř šatníku. Nemusí to být, prosím vás, vždycky jednobarevný kousek. My si za chviličku ukážeme hru, kdy použiju jako základový kousek tuto sukni, která je teda přenádherná, protože kombinuje vzor, to znamená nejenom, že je tam plisé, což dělá vlastně ty vertikály, ale dále jsou tam ještě puntíky, já to takhle natáhnu, abyste to viděli, puntíky, mikrotečky a do toho ještě zvířecí vzor a přesto to všechno funguje. A my si za momentík pustíme zase sekvenci, kde si ukážeme, jak zkombinovat tento materiál a co s ním dělat, co s ním nedělat, co vypadá skvěle. Záměrně vybírám jedny z jednodušších kousků, aby to pro vás bylo co nejvíc srozumitelné, ty oříšky. Jestliže máte kousek, s kterým si nevíte rady a chcete ho dokombinovat, já vždycky říkám, vemte ho k nám na Ostrožnou 38 v Opavě. Nedávno tam byla moc milá paní a donesla si takové saténové kalhoty neurčité barvy. Ona byla taková pudrově šedá a řeknu vám, že to byl teda oříšek zkombinovat tak ten vrchní díl, aby to vypadalo perfektně. Ale jestliže si nevíte rady, říkám, zavolte ten kousek sebou, my vám k tomu najdeme od doplňků, šperků, detailů až po kabelku úplně všechno, stačí říct prostě váš požadavek. A pro ty z vás, kteří jsou zdaleka, tak když si zapamatujete pár takových typů a triků, co dělat a čeho využívat v té módě, tak si myslím, že se za chviličku stanete mistry a vlastně móda se pro vás všechny stane velkou zábavou, protože ji konečně pochopíte. Prostě nahlédneme pod pokličku. Základ číslo 1 je se podívat na ten kousek, který jste si zvolili jako základový, to znamená, na tom budu stavět, dejme tomu třeba 7, 8, 10, 14 outfitů, protože koženkové kalhoty dobrého střehu vlastně dá se říct, že můžete vynosit až do jara a těch kombinací je nespočet. Co je tam takový oříšek a co je základ, tak je vždycky se podívat na to, jestli ten materiál je strukturovaný, jak je strukturovaný, to znamená, jestli je hladký anebo strukturovaný. Hned si ukážeme rozdíl. Koženková sukně je prostě hladká s mírným leskem, bukle je vždy strukturované a je matné. To je základ, si říci, jako úplně ten prvopočátek toho, když budete chtít kombinovat. A tady už vidíte, jak nádherně vypadají právě ty protipóly. Opakuji, protipóly výborně. To znamená, že tento kousek bukle bude nejlépe vypadat s hladkými, možná i lesklými materiály, protože vynikne jeho struktura a jeho krása. Určitě na videích uvidíte, že jsme kombinovali tohleto bukle s lesklýma lakovanýma kabelkama. Pamatujme, že máme lesk, to znamená lakovky, opravdu takové ty hodně lesklé materiály,
Pak je takzvaný pololesk, což jsou třeba tyto satény, které, když se na ně podíváte, tak oni nejsou úplně lesklé, že by zářily, svítily, ale hážou nám tam takové ty odlesky, ale nejsou to úplně ty satény, ty lesklé. A takže máme něco mezi, takzvaně, kam se řadí teda i tyto kalhoty, protože oni nejsou z lesklé lakované kůže. A pak máme samozřejmě mat. Každý z nás určitě tyhle tři materiály pozná. Tam je ale důležité, abyste prostě pochopili, že čím větší je protipól, tím větší je zábava. A já myslím, že jsem to vysvětlila tak, aby to pochopil úplně každý. To znamená, když si vezmete na sebe kožíšek, tak si vemte k tomu saténovou halenku, saténové šaty. Záměrně jsme ve videích ukazovali tyto kombinace, takže trošičku koukněte na ty videa pozorněji než možná obvykle a podívejte se, že právě v tom polovesku vypadá nádherně, když na něj obléknete něco matnějšího, něco strukturovaného. Takže třeba například kožíšky, které jsou ve videích, jsou na tyhle ty materiály delikátní záležitost. Rady, typy, triky v praxi. A teď si pojďme říct ještě jednou a shrneme si ještě jednou, co jsme si to vlastně dneska chtěli říct. Určete si základ té rodinky, to znamená toho, jak budete chtít kombinovat. V tuto chvíli to byly tyto koženkové kalhoty. Určete si míru lesku či matu, strukturu toho materiálu, takže si popřemýšlíme nad tím, jestli to na nás působí hodně leskle, středně, anebo je to teda matné, a jak moc je to strukturované, jestli je to hladké, anebo je to více 3D. No a pak spojíme v šatníku všechny protiklady, které tam máme, a máme hotovo. Další věc, která je velmi důležitá a chtěla bych to tady podotknout, a já vím, že u nás na stránkách nenajdete teď v tuto chvíli příliš mnoho doplňků, ale my na tom pracujeme a uvidíte tu plejádu krásy, protože chystáme pro vás nádherné hedvábné šátky, chystáme pro vás šperky, které už dorazily, akorát samozřejmě, než se dostanu na e-shop a než se to nějakým způsobem všechno provede, tak to je všechno v čase trošičku delší, než bychom si představovali. Ale chci vám ukázat takový malý fígl. Já mám v tuto chvíli nádherný šperk, který doplní právě basicové svetříky. Basicové svetříky jsou takové svetříky, které nám tvoří základ šatníku a můžeme je variovat a kombinovat k různým věcem, například právě k této sukni, kdy si můžete dovolit to rýškování, přestože tady je pleze a my si hned řekneme proč a kdy je to možné. Ale v tuto chvíli se budeme soustředit na šperk. Tak toto vypadá se šperkem a já ho záměrně v tuto chvíli sundám, abyste viděli, jak to vypadá bez šperku. Takže nepodceňujte sílu doplňku, protože doplňky nám tvoří charakter toho oblečení, pokud používáme basic. Když nemám náušnice, nemám náhrdelník, tak je to jako pěkné, no paní se oblíkla. Ve chvíli, kdy to tam zpátky přidám, jenom takhle na očko, tak vlastně uvidíte tu nádheru, kde vlastně na tom šperku
se zrcadlí jak ta barva toho svetru, tak ta barva toho spodního dílu. A to jsou věci, které, když vy si pak naskládáte ten šatník do toho podzimu, tak si řekněte, kde vám co chybí. A zkuste si to třeba vyfotit do mobilu a opět v dobré prodejně, kde tomu rozumí, by vám měli dokázat vybrat propojující šperk. To znamená něco, co vám tady vytvoří to propojení toho spodního a horního dílu. Ideálně to samozřejmě vzít si na sebe a říct tady jsem a vy mi to jako doplňte. Ale když to nemáte, tak stačí i fotka, protože profíci to skutečně umí. Jenom potřebujete mít větší výběr, takže choďte tam, kde mají nějaký výběr těch doplňků, aby vám to mohli takto krásně doladit. A vlastně vy už pak máte zase rodinku v rámci toho outfitu, takže víte, že když si vezmete tuto kombinaci, tak si vezmete třeba jednou výrazná náušnice a jednou třeba takovýto šperk. My se určitě v rámci tohoto podzimu a zimy zaměříme na šperky a řekneme si, jaký dár, co nám přináší šperky v módě a jak s nima můžeme pracovat. Co všechno s nimi můžete dělat, ať už teda máte jakýkoliv typ postavy. Ale to sem úplně nepatří. Já bych chtěla, abyste si zapamatovali to, že ty šperky nepodceňujte a určitě na ně zaměřte pozornost, ale základem a pilířem je právě to oblečení. A pojďme na sekvenci, jak jsme kombinovali sukni. S touto překrásnou sukní. Já jenom podotknu pozor, 34 je skutečně 34, je hodně malinká. Já osobně bych si koupila 36, abych to měla do pohody a do komfortu. Jak jste již viděli zblízka, tak je tam vlastně guma, která je taková, dá se říct,
jako ona pruží, jo, ale je pevnější, takže aby vás to netisnilo v oblasti bříška a paty pasu, tak je lepší si prostě pořídit svou klasickou velikost, nejít do té menší. Ty, které se chtěli dozvědět pouze a jenom něco nového, nějaké novinky v rámci toho, co si povídáme, tak teď už klidně vypněte, protože my teď půjdeme na produkty a ukážeme si trošičku věci zblízka právě proto, aby se vám zlehčilo nakupování a aby na www.legabriela.cz byla radost nakupovat, abyste se nemuseli trápit s tím, co je to za materiál a jak to sedí a tak dále. Takže já už teďka přepnu. A jdeme na to přesně, co jsme vám chtěli povědět o produktech. Základní roláček. Základní roláček, prosím vás, je poloproštíhlený, není to nic na tělo nasuslého, ale přesto jako není to oversize. Klasicky vsazený rukávek, řasená tady tato partie, tak jak velí trendy, ale prosím vás, to už nejsou jenom trendy, ale je to vlastně modní vlna, která se nám pořád překlápí a překlápí, protože prostě na ženách a na svetřících je toto velmi ženské, takže zkuste to. Jsou různé typy řasení, jsou různé typy, které vám mohou nakonec vyhovovat. Například na těch modelových šatech, které jsme v SPLu představovali minule, tam je totiž to řasení posunuté trošičku níž, a sedělo to velmi ženám, které měly i větší poprsí. Takže v tuto chvíli vím, že se doskladnily velikosti na e-shop, takže kdo na ně třeba číhal, tak pro vás informace. A tady aktuálně vidíte plejádu barviček, já je takhle přiblížím, abyste je viděli v realitě. Je to teplá žlutá, taková ta hořtičná, nádherná vintage růžová, starorůžový odstín, zelený odstín a černý odstín. Překrásná harmonie a kombinace v roláčce. Takže kdo má rád roláčky, dosad prostě krásně tady vykroužené, ale pozor ženy, netísní na krku, takže jsou moc fajn. Kdo by chtěl něco trošičku aktuálního, něco trošičku ve sporty looku, ale je to svetřík, tak jsou tady tyto dva nádherné kousky. Opět teplá barvička, taková ta mírně skořicová hnědá, letos velmi, velmi oblíbená, anebo takzvaná ivory, nebo warm sand se taky říká. Je to barva, která jde do teplejšího tónu, vidíte vedle sebe, vypadají nádherně a právě krásně se dají kombinovat s tou sukní, jak jste viděli ve videích, takže toto jsou favority. Gramážově bych řekla, že jsou jedny z nejteplejších svetříků v té jemné úpletovině, protože oni mají jakoby byly dutinkové, jako byly 3D. Je to jemňonké, ale přesto ta gramáž je vyšší, takže klidně pod to dlouhý rukávek, basic tričko, základové a můžete takto jít a může to sloužit jako horní vrstva, nemusí to být jenom jako pod něco, ale může to teď v tuto chvíli sloužit i jako ta vrchní část. Pak je tady velice zajímavě střižený svetr, který je takzvaný boxy. Boxy, protože vypadá jako krabička, to znamená, je trošinku zkrácený, ale neděste se, že by byl extra krátký, on není úplně kraťonký, ale ženy, co jsou vyšší a mají větší prsa, tak to určitě znají a dají mi za pravdu, že v tuto chvíli, když jste vyšší a máte větší poprsí, tak to potom máte hodně krop. Ale například naše Jana, tak ta je nižší postavy a ta ho má úplně skvělý, takže musíte prostě počítat s tím, jakou výšku máte, vy se znáte nejlépe, takže si myslím, že to odhadnete. Ale vidíte, že vlastně ten spadlý průramek, ta šíře je tady značná na ty ramena a tím pádem on vypadá hodně kraťonký, ale zase ta kraťonký není. Nádherný úplet. Všechny tyto jemné úplety jsou na viskóze, což je přírodní materiál, je tam velká dávka nylonu, aby držel tvar, aby se vracel do tvaru, takže je to takový, no já to mám na sobě a jsem z toho úplně nadšená, protože to jsou prostě ty základy, které do toho šatníku potřebujete a my je máme skoro téměř každý rok vždycky úplně vyprodané, takže proto vám je tady takto ukazuju. Je tady lomená bílá barva, která je tady pro každého, protože prostě sluší všem. Klasika černá samozřejmě, to jsou právě ty svetry na ty šperky, víte, na ty šátky šperky a na všechny ty věci, které máme rády. No a zase opět zelená, která mimochodem zelená patří mezi barvy letošního roku, letošního podzimu, spolu právě s tou mandličkovou nebo s takovou skořicovou barvičkou. Takže jsou to barvy, které vyvodí v tomto období. A ještě bych tady zapomněla na více basic, to znamená, je to obdoba tady toho svetříku, co jsme si ukazovali, ale já vám takhle ukážu, v čem je ten rozdíl.
je delší, nemá ten náplet nahoře a vlastně ten rukávek je pak zdobený ještě knoflíčky. Já takhle přiblížím, abyste viděli úplně všechno. A ten je pouze ve stavu růžové barvě. A vy se tak jako říkáte, jo, a teď už něco, ale řekněte opravdu o tom kabátu, protože ten buklé kabát, to je slast. Milé ženy, je to kousek, který není teda podšitý, je to takový ten, jak já říkám, aučák, že to vezmete do auta, ideální stav, je měkonký, je to prostě takový ten kus, co takhle vezmete, můžete zahrnovat rukávy, hrát si s rukavicemi, z náramky, prostě teď tady je ta možnost ještě, no a já si myslím, že takhle v kombinaci vůbec není co řešit, protože on je prostě božský. Samozřejmě je nahutněný, to znamená neprofoukne úplně, ale nejedná se úplně o zimní kabát, je to takový ten přechodový, anebo teda ještě pod zimní kabát kousek. Se saténku z nádherného materiálu, tady je zvířecí vzor v teplých odstínech spojený s černou, takže ať už jste ten teplý typ, anebo zima, jak už jsem já, tak záleží, které barvy prostě vypíchnete potom do toho outfitu. A také záleží samozřejmě na vašem stylu a na tom, co máte ráda. Pozor, na videích zblízka se podívejte, že Jana má model, který je prokládaný krajkou. Má opravdu široké rukávy, takže je takový, bych řekla, úplně top, jako z přehlídkového mola. Je to něco extra, je to pro ženy, které se nebojí, je to pro ženy, které milují tyhle kousky, které prostě vyzařují něco jiného. A pak tady máme sestřičku, kdy Míša vlastně kolegyně šla tady v této halence, která je taktéž ze stejného materiálu, je košilová, je rovná, tak jako tamta, ale prostě je hladká, čistá, minimalistická, takže kdo zvládne tento vzor a miluje spíše minimalismus a čistotu, tak je to pro vás. Kdo má rád ty věci trošku jinak, tak pro vás je ta druhá halenka. Tak jenom, aby jsme měli jasno, že ne, nezbláznili jsme se, nemáme tu dvě stejné. Ještě zezadu vlastně pro vaše pohodlí a komfort je tady řasení. A vy určitě víte, že košilové halenky letos teda jako letí úplně na absolutně. A když jsme u těch košilí a košilových záležitostí, máme tady košilové šaty. Už jsem vám je ukázala, ale ještě jednou rozhalenka, mírné řasení, ukončení rukávu takhle kolem zápěstí na gumičky, na žabičky. To je skvělé, protože vy, když si vlastně vykasáte ty rukávy, tak vám zůstanou tam, kde chcete, aby zůstaly, když je vám horko, anebo naopak stáhnete dolů. Já vám ještě ukážu tady vazačku, že nemusíte vázat vždycky jakoby přes ty vazačky, ale můžete si takto, já doufám, že to bude vidět na tom videu, můžete si takto uvázat uzlík jeden, uzlík druhý a vlastně tady ta linie bude nepřerušená. Takže pro ty z vás, které máte pocit, že nechcete jako přetínat tu partii bříška, tak takto se to dá uvázat. No a ve spod je vlastně ještě takový volán přidaný, takže ten ty šaty trošičku prodlužuje a dává jim takové to něco extra, něco navíc. Takže překrásné šaty značky Esqual. No a určitě ta kůže, koženka, kožené efekty jsou letos v kurzu, absolutním kurzu. Pro ty z vás, které to sledují a nebo mají tento efekt rády, tak určitě sledujte, na stránkách se objeví i šaty a tak dále, takže ta kůže letos nás bude provázet a právě se skvěle doplňuje s těmi úplaty, takže to je takový dobrý partner pro tady ty efekty. Ačková sukně se zapínáním vzadu na skrytý zip, je to délka, prosím vás, já ji mám jako nadkotník asi 10 cm, takže pro vás to bude zhruba těch 5 cm nadkotník, takže je poměrně dlouhá, opět pasová, krásná záležitost. A my se teď podíváme ještě na zbytek kolekce, protože za mě se to prostě všechno najednou nevešlo, takže pojďme na to. Thank you.
Aktuálně tady na www.gabriela.cz uvidíte i tyto všechny krásné kousky, které jsou za mnou aktuálně. A my pojďme honem na ně, protože čas pokročil a skutečně ukázat celou tuto velkou a nádhernou překrásnou kolekci najednou v jednom díle je trošičku náročnější. Tady jste už viděli na mě vlastně tento kardigan. Je to kardigan, který byl loni, jestli si vzpomínáte, v takové té béžovo-krémové, kdo nás sleduje už delší dobu. Možná některé z vás ho už mají doma, takže je to obdobný kousek, trošku změna samozřejmě, ale sedí stejně skvěle, je stejně boží a vím, že na něho jsou úplně úžasné recenze a zpětné vazby. Akorát XS je trošičku větší, takže jestliže byste potřebovali pomoci s velikostí, tak tady volte spíše tu menší velikost, než jste zvyklé běžně. Ukážu vám ten překrásný vzor, ano, všechny tam koukáme, je nám to jasné. Zavinovací šaty par excellence. Zavinovačky jsou ideální, když jsme se bavili o šatech, tak zavinovačky jsou ideální právě pro všechny typy postav a tetvarované v zavinovačkách vypadají prostě top. Tady vidíme, že i ta rozhalenka ukáže vlastně ten výstřih a ty šaty jsou jako dech. Opět podotýkám, vevnitř ten satén není saténový, je takový matný, takže není to satén z obou stran. Kdo by nechtěl šaty, může zvolit halenku, která má na těch rukávech nejenom řasení, ale já vám ukážu, ona má vevnitř takové jako polovic pávečky. Takže ony krásně drží tu fazonu, že tam opravdu vznikne, přestože ten materiál je splývavý, tak právě proto to tam dali, aby vznikl ten pufík správně, aby držel formu, tak je tam taková víc pávečka, která ale není na rameni, ale je právě vsazena do toho rukávu. To je taková delikatesa, kterou opět z popisu úplně nevyčtete, protože to by ty popisy měly prostě A4. Další vzor, který se objevil u Esquala, je kašmírový vzor. Kašmírové vzory Esquala milujeme také, protože jsou dámské, ženské, snové, nádherné. Já vám takto přiblížím záda tohohle kousku, ať vidíte tu barevnost. Je tam trkysová, lomená bílá, lehce jakoby do béžová, zelenkavé odstíny. Jsou to takové ty krásné podzimní odstíny. A tyto košilovky nejlépe vyniknou na ženě, to znamená opět video ideální stav, protože tam vidíte, jak jsou zakončené ve spodu těch půlkruhů a jak nádherně to vypadá třeba ke kozačkám nebo i třeba k různým kotničkovým bodkám, prostě už k tomu podzimu. Na to jsme zvolili denimovou puntičku pro ten návrat, kdy si myslím, že v říjnu se nám ještě to baví, léto jako vrátí, takže s denimovou puntičkou potom na to období kolem 20 stupňů a v tuto chvíli klidně s kabátkem, svetříkem a tak dále. Propínací klasiky. Propínací klasiky prostě musí být zastoupeny v té kolekci, protože ženy, vy je máte prostě rády. Jsou to takové ty poloproštílené svetříky. Já jenom tady zdůrazním, že je tady jiný rukáv, to znamená trošičku jakoby volnější a pak dolů se zužující. Takže to je jediné, co je na něm takové top, mimo samozřejmě nádherné barvy a odstíny. To je jasné, ale ať víte, proč tam ten basic je. A ještě tady máme dva takové velmi zajímavé modely. Jedním z nich je repstruktura, to znamená česky žebrování. Žebra se nám vrátily do módy, ano, protože vlastně retro se nám vrátilo do módy. Určitě jste si toho všimli, že se to postupně tak nějak promílá, propojuje a všechno se to vrací. Tak tady tento kousek je teda krásně udělaný v tom smyslu, že v pase je užší, a přes oblast vlastně bříška je volnější, nařasená rukávová hlavice a takový polostojáček, takže velmi příjemné i pro ženy, které nemají rády třeba ty roláky, které tísní krček. No a další záležitostí a mou oblíbenou je nadloketní rukáv v tomto jemném základním materiálu, opět řasená na rukávech, opět takový hodně ke krku svetřík, ale netísní, je velmi příjemný na omak. A buď tady máme takovou tu béžovou, černou, anebo zelenou. Vidíte, že se opakují ty odstíny schválně tak, abyste si mohli vybrat to, co je pro vás příjemné, to, co je pro vás milé.
Ten svetr ještě, co jsem říkala, že je zkrácenější trošičku, že je takový ten boxy, tak ten mám na sobě právě teď já, takže já schodím kabátek a vy se můžete podívat na to, jak vypadá vlastně oblečený ten boxy svetřík. On je takto. Takže vlastně, já to ještě vytáhnu, že kdybych ho dala na tu sukni, tak je, dá se říct, mi podpas. Já mám pas tady, takže dá se říct, že je tak jemně podpas. Pro ty z vás, které jsou nižší, tak to bude úplně ideální délka. I pro mě je to teda fajn délka. Zdůrazním vám vaši délku nohou, tento svetr, takže bude určitě vypadat skvěle na různých typech postav. Jenom kdybych potom měla já větší poprsí, tak tady vidíte, že by se trošičku ten svetr mohl zvedat. Záleží samozřejmě, jak máte tvarovaná ramena a tak dále. Já vám děkuji. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Tady někde bude lítat odběr kanálu, takže když kliknete na to kolečko, tak odebíráte náš kanál. Já jsem velmi vděčná za to, že s námi jste, velmi vděčná za to, že si objednáváte na našich stránkách www.legabriela.cz. No a co víc si přát, ženy, jestli vás ta skříň ještě čeká, otevřete, vyndejte a zkuste aplikovat ty naše rady a triky v praxi, ať si obohatíte ten den o zase jiné myšlenky, o jiné vize a třeba vás ta móda chytne, bude vás víc bavit a nebude to takové to dopřetáče skříň z léta do podzimu, kdy to někdy poslouchám, že to pro vás není třeba úplně takové, jako to vnímáme my tu módu. Takže přela děkuji za sledování a příští čtvrtek opět 18.00 YouTube Móda bez mola s Gabrielou.